Ahoj! Hádej, o čem bude středeční klub Rádia Junior. Ale nebojte se, nebudu hrát já, ale 9 holčiček ze souboru harfičky i s paní učitelkou. Jenom mě zajímá, jestli se k nám vejdou do studia. No tak to jsem teda zvědavá, jestli se to těm 9 holkám povede. Přesvědčte se sami. Mrkněte na nás ve středu v 19:00. Určitě to bude rekord ve hraní na harfy ve studiu naživo. Takže ve středu tady. Ahoj!